Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Mně taky kolikrát lidi řekli, hele, já ti nevěřím, že zpíváš dobře, prostě na to si příliš hubená, že jo? Prostě v žádném případě, jako když má někdo hlas, tak je matrona nashledanou. Já jsem chodila opravdu každý den, co to šlo, jsem chodila se mrazit. A pak se mi stalo, že kolega opravdu byl pozitivní na představení a 3 hodiny na mě zpíval a já jsem tomu odolala. Je tady další díl Ušáku. Vy samozřejmě dobře víte, že začne tak, jak je zvykem, tedy krátkým videem z dílny hosta, domácím úkolem. Česká státní hymna. A to ostatní už se těším, že si s panem Bosákem řekneme osobně. Můj dnešní host, Jana Šajma Kačírková. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste přišla ve velmi dobré náladě, protože jste zažila krásné chvíle. Po třetí jste se stala držitelkou toho nejvyššího divadelního ocenění v České republice Thálie. Stalo se to 14. listopadu, takže na tenhle listopad budete mít dobré vzpomínky. Určitě, určitě i na tenhle listopad. Já musím říct, že s dobrou náladou chodím každý den. Tady většinou se mi to daří, já jsem pozitivní člověk, takže jen tak mě něco nerozhodí. A stále je mě samozřejmě potěšili, to je jasné, to asi každý. A jak se Jana Šajma Kačírková změnila od roku 2012, kdy brala první Thálii, do roku 2020? Tak Jana Šajma Kačírková se změnila tím, že se vdala a porodila dceru. Takže je z ní maminka, tak to je asi zásadní rozdíl, myslím. A má mnohem víc divadelních zkušeností zase. No. Maminka a zároveň operní pěvkyně. A to se zdá jako skoro neslučitelné, protože člověk si představuje, pořád jste v divadle, buď zkoušíte, nebo jezdíte, nebo zpíváte. A teď máte taky vychovat dceru. Já teda vím, že hodně pomáhá manžel a pomáhal. Pomáhá, no je to pravda. Manžel vlastně tomu obětoval svoji práci a zůstal s dcerou doma, když měli teda tu možnost, tak jezdili se mnou. Takže byli jsme vlastně jako rodina celkem hodně dohromady, takže to je velký plus a myslím, že i dcery to jako moc pomohlo celkově, že má vztah s tatínkem mnohem větší než většina dětí, já myslím. Vy jste taková netradiční rodina, řekl bych, protože člověk by čekal, protože jste pořád v divadle, že se najdete partnera v divadle nebo kolem divadla. A váš muž je z úplně z jiného světa, řekl bych, takového výrazně praktičtějšího. Ano, to je pravda. Je to pravda, ale zároveň má bratra, který je operní zpěvák a je to tenor a je to vlastně můj kolega na jevišti často. A jeho švagrová byla sopranistka, takže my jako jsme celkem tu hudební rodinu zažil a zná ví, co to obnáší. Takže ne, že by se to přímo týkalo, ale chudák, musí se s tím potýkat hodně. No. Pro vás určitě dobré v tom, že nemusíte mluvit pořád jenom o muzice, že doma. No takhle. Já ráda mluvím jenom o muzice. Ne jenom, ale samozřejmě je dobře, když ten partner jako rozumí tomu, co mu říkáte, protože ano, je fajn, že vás uvede na zpátky na zem, ale někdy prostě je třeba, aby porozuměl tomu, že to představení není jenom o 2 hodinách nebo o 3 hodinách jako toho výkonu. Že prostě ten pěvec nikdy v životě, nebo aspoň ten svědomitý pěvec, kterému záleží na tom, jak ten výkon podá, tak nikdy nepřestane na to myslet. A jako v půlnoci já prostě mě zrovna něco napadne a já si potřebuji opakovat text a já potřebuju si to zaspívat. Jo, a je prostě hrozně dobře, když tomu ten druhý rozumí a ne, když prostě, ježišmarja, už zase, proč? Opera má takový nádech něčeho do jisté míry tajemného,
vzdáleného a mnoha lidem nesrozumitelného, aspoň co se týká obecné populace. A já se teď budu ptát na některé věci, které mají lidi zafixovány v hlavě úplně napevno. A budu zvědavý, jestli mi to vyvrátíte. Tak za prvé, opera. Zpívá se nepřirozeným hlasem a já jim vůbec nerozumím. Je, jako někdy to tak bývá, je to pravda, ale je to samozřejmě, jako když fotbalista kope špatně, tak prostě taky jste nespokojený s jeho výkonem. Ale jako když zpěvák zpívá správně, a musím říct, že to je čím dál tím častěji, má dobrou techniku, tak prostě zpívá tak, jak mluví. Samozřejmě v těch úplně okrajových výškách, kde je už člověk prostě zpívá nahlas a hodně vysoko, tak je tomu hůř rozumět, ale většinou, když to dělá dobře ten zpěvák, tak je tomu rozumět. A je to vlastně i, rozumíte tomu i co zpívá tím, jak se vyjadřuje, jak cítí emocema. A je pravda, že v té opeře je důležitá ta hudba a ty emoce, takže vy, i když tomu nerozumíte dvěma slovům, tak ty si vlastně domyslíte z toho, jak ten zpěvák působí na tom jevišti. Další výhrada. Já na prodanou nevěstu prostě nepůjdu, protože tam zpívá Mařenku paní, která je těsně před důchodem, má 120 kilo a vedle ní v reálu další obtloustlý plešatý pán, který hraje toho diblíka. Těžký, už se vám to nestane. Už se vám to nestane. Ano, bylo to tak, bylo tomu tak, jako, ale teď už prostě jsou ty nároky tak velké, díky tomu, že prostě je tolik podnětů, divadla, kina, prostě zpěvačky jsou v podstatě modelky. Já mám kolegyně, která je jedna krásnější než druhá. A jsou prostě opravdu o sebe pečují. A i ty, kterým je třeba 50, vypadají na 30. Jo, takže už se vám nestane to, že by opravdu ta Mařenka byla mařená a byla jako nesnesitelná k pohledu. Já jako opravdu moje kolegyně jsou nádherné. Mně taky kolikrát lidi řekli, hele, já ti nevěřím, že zpíváš dobře, prostě na to si příliš hubená, že jo? To prostě v žádném případě, jako když má někdo hlas, tak je matrona nashledanou. Takže já se na tebe nepůjdu podívat, ale když ty lidi potom přijdou, tak opravdu mám zkušenost takovou, že oni jsou nadšený. Oni vlastně neví ani, proč jsou nadšený. Ta emoce je tolik přejede, to je vlastně všechno v jednom. My máme prostě zpěv, pohyb a divadlo, činohru. V podstatě do toho musíte dát všechno. A tam najednou orchestr, teď ta hudba vás úplně, to je něco, čemu se vlastně ani nedá porozumět. To je emoce. Já tuším, co mi odpovíte na tu poslední otázku z tohohle toho ranku. Dřív, aspoň co já si pamatuju, tak to při přenose z opery, když se člověk díval třeba v televizi nebo přímo do divadla šel, vypadalo, že pěvci, zpěváci víceméně stáli a ty dlouhé árie i vlastně dialogy, to bylo takové velmi strnulé. Nic se nedělo a bylo to vlastně těžko k uvěření. Já jako čím dál tím víc si myslím, že to nebylo až tak úplně nuda, protože samozřejmě oni nebyli tak rozpohybovaní a nebyla ta režie tak zajímavá asi. Bylo to klasičtější samozřejmě, ale já si myslím, že ty kvalitní pěvci měli ten prožitek v sobě, že samozřejmě neskákali přemety a nedělali věci, které děláme dneska my, aby prostě zaujali jako víc, protože se musíme vyrovnat té době, té rychlé době, která prostě tady je, která přišla, která tady dřív nebyla. Ale nemyslím si, že by to bylo až tak, že opravdu jako nešla z toho ta emoce. Jako teď je to víc, protože opravdu ty režiséři na to kladou důraz. A je to tak, že oni se snaží, aby ty lidi se v tom divadle zabavili a aby to jako bylo krásný, ale pro mě je stále důležitější to, co ten zpěvák vydá za emoci, protože když tam budete mít sebe víc režie a sebe víc věcí a podnětů a ten zpěvák to prostě nepředá a ta energie na toho diváka nedojde, tak prostě stejně z toho nebudete mít ten pocit, který chcete. Ale dneska opravdu, že vás jenom do vás ještě skákám, je to opravdu čím dál tím lepší. A spojuje se ta režie krásná s těma emocema. A tím, že jsou ty režiséři tak nároční a nepustí toho zpěváka s tím malým výkonem, tak se to vlastně dá v jedno a najednou je to prostě něco neuvěřitelného, co ten divák jako zažívá. Snad se na mě nebudete zlobit, když na vás prozradím, že jste vlastně
holka ze statku, jestli to tak můžu říct. Naopak, jasně, jsem na to hrdá. Od Českých Budějovic, takže jste taky musela absolvovat celou řadu zemědělských prací, učila jste se to. A teď si říkám, jestli to třeba není ta ideální průprava pro vaši současnou práci. Určitě. Naprosto souhlasím, naprosto, protože ta zemitost a takový to, taková ta reálnost a takový ta praktičnost vlastně, že člověk se nebojí žádný práce, žádného, všechno zkusím a do všeho jdu po hlavě a nestydím se, není mi nic nepříjemný. Takže taková ta bezprostřednost je naprosto stěžejní pro tuhle práci, máte pravdu. A dneska byste si ještě sedla za traktor? Jasně. A sednu, to jako, tam není jako tři tálie, vůbec nehrají žádnou roli v tom, jestli někdo pojede traktorem nebo ne. Prostě. Takže až budu dát zahradu, tak se mám ozvat. Že? Jasný, jasný. Mě trošku zarazilo, když jsem zjistil, že vy ráda chodíte do kryokomory kvůli hlasivkám a člověk by si spíš řekl, ježišmarja, ty tam může nastydnout a ty hlasivky dostanou hrozně na frak. Naopak mě, musím říct, že kryokomora je jedna z věcí, která je pro mě strašně důležitá. Vůbec teda kryokomora, moje milovaná v Modřanech. Jožiš, promiňte, teď jsem šahla na ten mikrofon. V Modřanech, kryocentrum Modřany, která opravdu je pro mě stěžejní, protože já jsem měla problémy s hlasivkami a paní doktorka mi řekla, že musím odložit věci na měsíc, na dva měsíce dopředu. A já jsem opravdu poctivě chodila každý den a já jsem za týden byla zdravá. To je taková regenerace na svaly. A hlasivky jsou vlastně sval po operacích, na celkově na tělo. A já to tak strašně cítím. I teď vlastně se mi stalo v tomhle příšerném čase, takzvaně, že já jsem chodila opravdu každý den. Co to šlo, jsem chodila se mrazit. A pak se mi stalo, že kolega opravdu byl pozitivní na představení. A 3 hodiny na mě zpíval. A já jsem tomu odolala. Samozřejmě, že ve vaší profesi taky nesmírně rozhoduje hlava. A kolik toho se do ní může vejít, když se budeme bavit o pamatování si oper a árií, kolik je jich v takové formě, že vás vzbudím ve 2 ráno a vyjídáte? To bych řekla takových třeba 15 rolí. Prostě jako ty, co zrovna dělám, to, co mám na repertoáru, prostě ty jsou jasný. A jako tam je dobrý to, že třeba, když je mám na repertoáru už třeba 15 let a nejsou, nespívám je zrovna, tak je dobrý, že i když si to mně stačí třeba pár hodin a ono se to oživí a je to jako, když jsem to dělala včera. Ta hlava je dobrá, musím říct, že to ťukám na tohle. Na tyhle věci je opravdu dobrá, no. Vy jste se taky dostala do situace, že jste dostala roli v představení, které já si tak úplně neumím představit. 3/4 hodiny sama na jevišti s telefonem. Začátek je takový, že tam máte pár kolegů a druhá část je jenom na vás a na telefonu. To přece musí být i pro vás absolutně nezvyklá situace, když nemáte spoluhráče proti sobě. Takhle, já jako spoluhráče beru orchestr. Protože vlastně jsme to měli tak pojatý, že ten orchestr je můj, ten partner v podstatě, že mě odpovídá tím zvukem, jako místo toho partnera v tom telefonu. Ale tam je právě hrozně důležitá ta hlava. Já jsem, samozřejmě tam bylo první ta francouzština, která já nemluvila jsem francouzsky. Ano, něco si tak přeložím a trošku rozumím, protože umím italsky a anglicky, takže to tak něco člověk si smíchá dohromady. Ale musela jsem se opravdu naučit. Já jsem se v covidu učila francouzsky, už jsem si říkala, už konečně mám na to čas, takže jsem se naučila. Ale tohle bylo důležité, že opravdu přelouskat tu francouzštinu. Ani ta hudba není jednoduchá, protože to je v podstatě moderní hudba Poulenc. Takže jako já jsem strašně moc pracovala, na téhle opeře jsem pracovala jako na žádný jiný. Já jdu vlastně opravdu jako ta žena, která prožívá ty emoce a nemyslím na to, co udělá za 30 minut nebo za 45 minut, prostě myslím na to, co v tu minutu zrovna dělá. Takže jedu s ní celý ten příběh, takže se jako nemá ta hlava čas myslet na nic jiného, než na to, co zrovna přijde.
Takže já mám tu výhodu, že vlastně jakmile vlezu na to jeviště, tak nejsem sama sebou, nejsem Jana Šrejma Kačírková, která prostě má něco řeší, neřeší. Prostě jsem ta Ellen, ta žena, nebo Mařenka, nebo Julie, nebo Violeta, která zrovna prožívá ten svůj příběh. A to je strašně jednoduchý potom, protože vlastně vy se za něco schováte a jedete. To pokaždý je to jiný. Ano, samozřejmě pokaždý, protože ten vklad váš je pokaždý s jinou emocí trošičku. Ale ten příběh je daný a vy ho prostě žijete. To, o čem mluvíte, nervy. O vás se v branži, jak jsem tak zjišťoval, mluví, ta holka nemá trému. Je to úplně jedno, ta tam prostě vleze. A známe kumštíře, a já to teď nemyslím nějak zle, kteří ještě 2-3 minuty předtím, než vstoupí na jeviště, tak žaludek se svírá, mají pocit, že by si ještě zrovna teď potřebovali nutně odskočit. Ale pak vlezou na jeviště a všechno je v pořádku. Ano. Ale ty minuty předtím, že jsou strašidelné. Přesně. A to já nemám, no. Tohle já nemám, já nevím proč. Myslím si, že to je tím, že jsem připravená. Protože pokud jsem připravená, pokud vím, že jsem pro to udělala maximum, jsem zrovna shodou okolností včera viděla, jak jste tady měl Pavla Nedvěda a ten to říkal, že vlastně si nikdy nic nevyčítá, protože prostě pro to udělal úplný maximum. Takže pokud já se tak připravím, že vlastně už nemůžu já pro to udělat víc a pokud se něco stane, no tak se to stane a já to vyřeším nějak. Takže jdu úplně s klidnou hlavou a já už se tam hrozně těším, vždycky musí držet. Kam už prosím vás začněte, ať už tam můžu. Takže jako. Víte co, já za tím vidím ten traktor. No jistě. Přichází chvíle, abychom představili to, o čem byla řeč na začátku. Cenu Thálie. Kdybyste ji zvedla, kdybyste byla tak hodná, ukázala tady na detail, aby si lidi mohli projít. To není to malá cena. Docela těžká je, ale je krásná, taková pevná, taková pořádná. Dostala jste, jak už řečeno, třikrát. Už to berete trošku jako automatický? Naopak. Já jsem, opravdu ono to zní trošku jako blbě, ale já jsem s ní nikdy nepočítala. Jako poprvé, když jsem jí měla dostat, tak jsem říkala, v žádném případě já. Jako, zrovna mě dali cenu Thálie, jste se zbláznili. A ono to jako fakt dopadlo, což teda byl šok, byl fakt šok. A po druhý to bylo, jsem říkala, a po druhý jsem si říkala, no po druhý už mi přece nedají. Už jí mám. To snad ne, ne. A oni mi zase dali. A teď po třetí jsem říkala, prostě ne. Sice jsem si říkala, je pravda, abych byla naprosto upřímná, že tahle role, za kterou jsem ji dostala naposledy, je opravdu role, která přesně je role pro Thálii. Prostě je. Už jenom jí zaspívat. A myslím si, že já jsem jí zaspívala docela dobře. Je dobré to přiblížit pro lidi, aby věděli. Je pravda, že přiblížit. Tu roli. Tu roli, no to je ten lidský hlas právě, o kterém jsme si teď povídali, že opravdu jsem se na ní nadřela. A je to mimořádná role. Mimořádná. Všechny role jsou samozřejmě něčím náročné, ale tohle je naprosto mimořádná role. Takže to ocenění si zaslouží. Ale jak říkám, prostě už jsem se přesvědčila o tom, že to už jako ne, to už není jako možný. A když to přišlo, tak jsem si říkala, přesně vám řeknu, co jsem si řekla a vemu si tady druhou svoji pomůcku. Řekla jsem si, moje sestra, která mi dala den předtím tohle, měla prostě pravdu, je to vůbec možný. A takže jako já jsem šťastná, že mám takový okolí a že mám prostě to, co ke mně přichází a já to beru s otevřenou náručí a jsem vlastně šťastná. A to, že to nečekám, je vlastně mnohem lepší ještě navíc, že to vždycky překvapí. Já jsem si říkal, když jsem studoval soupis vašich rolí, že ono to musí být taky hodně náročné, když, teď to možná trošku přešnu, ale jeden den zpíváte v Così fan tutte nebo v Únosu ze Sarajlu, což jsou v podstatě takové anekdotické texty, když to tak řeknu. No a pak přijde Don Giovanni, anebo Rusalka. A to je přece úplně jiný nastavení, to je jiná atmosféra, to je jiný příběh. No a je to strašně dobře. Protože když se zpívá pořád to samý, tak už je to vlastně nudo. A když samozřejmě ten den se navnadíte a jedete na tu postavu, už od rána vlastně přemýšlím, že budu v Fior di Ligi, jak jste řekl, v Così fan tutte, nebo že budu Konstance v Únosu ze Sarajlu. A v podstatě ty role, ono to je, jak říkáte, to představení je nějaký, ale ta moje role v tom představení není tak jako třeba odlišná někdy. Jo, že ten charakter může být i ve veselé opeře. Můj charakter nemusí být, je někdy vážný třeba, je zas, jako usedlý. A ta role vždycky má jako vývoj.
většinou ty moje role, které mě baví, to je úplně úžasný, že prostě Julie je mladá holčička, která prostě bezprostředně se zamiluje a najednou se prostě otráví kvůli, jo, že vždycky to přijde do nějakého dramatu, který já miluju, který, kvůli čemu já to dělám. A takže ten vývoj je to, co mě na tom hrozně baví. Takže já od rána už jako přemýšlím, že bych cvičila, to ne, ale jako myslím na to a už se nastavuju na to, proto chodím do divadla, chodím brzo, chodím o 2 hodiny dřív, abych se tam aklimatizovala, abych si prostě rozespívala trošku, abych na to myslela, abych se v klidu připravila, abych už prostě na to jeviště vplula opravdu jako ta postava, abych zapomněla na to, že jsem já. Když jsme se bavili o tom, že spousta lidí vidí operu jako něco vzdáleného a nepřístupného, tak na druhou stranu musím říct, že asi hodně pro tenhle kumšt udělal Miloš Forman, když natočil Amadea, protože tak vlastně trošku zprostředkoval lidem tenhle svět a zároveň jim pustil do uší muziku, která v tom filmu zněla. No jasně, to určitě. A Mozart je jedna z nejlepších vlastně hudeb, který existují a vlastně nejlépe pobratelných, takzvaně na první dobrou. Některá díla jsou trošku náročnější na poslech. Například Janáček prostě není úplně jako jednoduchý. Proto tomu docela dost pomáhá, když je kvalitní režie, tak vás to prostě zaujme a tu hudbu s tím vnímáte jako vlastně včetně toho a už vás to začne bavit. Ale mně se kolikrát stalo, že opravdu musím nastudovat operu a na začátku si řeknu, škrt. To nedám. Ale prostě postupně se do toho zamiluju. A je to opravdu třeba na 40. poslech. Jo, čím víc to člověk poslouchá, tak tím víc v tom slyší další věci, který v tom vůbec na první poslech neslyšel. Takže já neříkám, že opera je jednoduchá, ale ne všechny opery jsou takhle jako náročný, že to musíte pobrat třeba Puccini, romantismus, prostě to jsou, Mozart, jsou věci, které jsou na první dobrou. Já si myslím, že každá ta opera vám dá emoci. Že prostě opravdu odcházíte z toho divadla s něčím. Buď jste prostě rozčilený, prostě tomu nerozuměl nebo něco, a nebo jste úplně jako wow. Vždycky vás to ale rozechvěje. Tady už taky padlo, říkal jste, zvláště role, které zpívám ráda, nebo které mám ráda. Ale asi se taky v kariéře nevinete momentům, kdy prostě dostanete roli a nějak se vám do toho nechce, necítíte se v tom, nemáte vztah. Určitě se stane, ale já nakonec se musím do všech zamilovat. Jinak bych s nima nemohla na jeviště. To vždycky přijde, taková ta láska k té postavě. Prostě přijde. Mně se to teda vždycky stalo, že já jsem to vždycky se k tomu dopracovala a na tom jevišti, protože pokud tomu nevěřím já a nemám to ráda, tak tomu nemůžou uvěřit ty lidi. A to já bych nedopustila. Prostě já to vždycky vždycky to mám ráda a vždycky tam jdu s tím, že té roli věřím. Doufejme, že co nejdřív skončí neblahá doba, kdy vy nemůžete na jeviště, nemůže se ani zkoušet. Co vás bude čekat? Protože předpokládám, že kalendář máte už teď docela dobře připravený o nějaký rok dopředu. Já vlastně ani nevím. Já uvidím, co, protože já myslím, předpokládám, že divadla budou měnit svoje plány trošku, že budou to jako ještě v tom, do toho zasahovat, do toho, co bylo naplánované. Takže já se nechám překvapit, co mě čeká. Myslím, že mě čeká určitě krásná práce, určitě spoustu krásné práce. Věřím v to a udělám pro to všechno, aby mi to ještě dali, aby si to nerozmysleli. A úplně na závěr, některé vaše kolegyně z operního světa to zkouší i ve světě pop music. A vy nemáte tuhle tendenci? Nemám tendenci to zkoušet, ale musím říct, že já jsem začínala jako popová zpěvačka nebo chtěla jsem se dostat na konzervatoř, vlastně na populární zpěv. Samozřejmě bylo by to přirozenější, jako klasický zpěv jsem nikdy nevyhledávala, jako ani já proto rozumím lidem, ale musím říct, že jakmile k tomu jednou člověk přičichne, tak je těžký se odtud vzdálit, protože to je opravdu nádherný svět. Nikam se nevzdalujte. Zůstaňte u toho, co děláte, protože to děláte skvěle. Ostatně tři tálie mluví jasnou řečí. Já vám popřeju, ať ta třetí není poslední. Ať se daří v profesním i v civilním životě
A budu se těšit, že nám zase něco moc hezkého předvedete. A nebo že přijdete do divadla. To se ale u mě stává. No tak vidíte, tak já se taky budu těšit. Můj dnešní host Jana Šrejma Kačírková. Děkuju, nashledanou. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.